Všichni chceme mít větší testosteron, všichni chceme být větší chlapi, všichni chceme mít větší svalový růst, všichni chceme mít větší koule. Ne, dělám si srandu, tyhle ty věci jsou samozřejmě super a přicházejí i taky s vyšším testosteronem, ale hlavní důvod, proč bychom měli chtít mít větší testosteron, je ten, že to přímo ovlivňuje naši plodnost. A pokud máš nízký testosteron, tak je možné, že se ti pak taky stane, že tvoje žena nebude nějakou dobu moc otěhotnět. A jestli si vůbec tu ženu najdeš, když se budeš chovat jako ona, s nízkým testákem. Takže všichni bychom měli chtít mít vyšší testosteron. A samozřejmě testosteron ovlivňuje spoustu faktorů, ale jeden z hlavních je to, co jíš. A v dnešním videu si rozebereme, co budu jíst a jak může jíst podle mě každý, tak aby si ten testosteron zvyšoval. Tenhle ten jídelníček stojí asi 200 na den, což je celkem drahý, ale musíš si uvědomit, že pokud budeš šetřit na svém zdraví, tak tím nic nezlepšíš. Radši do toho zdraví investuj, aby se ti to pak vrátilo v pozitivním a ne v negativním smyslu. První věc, kterou bych řekl, je ta, že tahle dieta bude obsahovat následující věci. Aminokyseliny z živočišných zdrojů jsou velmi důležitý pro tvorbu tvýho testosteronu. Nasycené mastné kyseliny jsou důležité pro tvůj testosteron, cholesterol je důležitý pro tvůj testosteron a selen je důležitý pro tvůj testosteron. A všechny tyhle ty 4 látky tady budou obsažené v tomto jídelníčku. To znamená, že tady budou kvalitní bílkoviny, kvalitní cholesterol, kvalitní zdravý nasycený mastné kyseliny a kvalitní zdroje selenu. A probereme si tady celkově můj jídelníček od snídaně po večeři. Jdem na to. Snídaní můžu udělat dvěma způsobama. První způsob je ten, že si dám 4 vajíčka natvrdo a k tomu 10 gramů másla. To máslo prostě jen tak schroustám, jako ne nějak přímo s těma vajíčkama, protože to je takový blbý, ale prostě ho s ním k tomu a ty 4 vajíčka natvrdo se přece jenom dají přenášet mnohem jednodušejíc než vajíčka, které jsou třeba už udělané prostě na pánvi. Takže 4 vajíčka a máslo. Vajíčka tady mám, protože obsahují hodně zdravého cholesterolu a máslo, protože obsahuje hodně zdravých nasycených mastných kyselin. Vajíčko je celkově jeden z nejlepších zdrojů bílkovin, který můžeš jíst. A máslo je jeden z nejlepších zdrojů tuku, který můžeš jíst. Dávejte si ještě bacha, kupujte si pravý máslo a nekupujte si máslo, které je rostlinný. Vždycky si přečtěte složení a složením by mělo být prostě máslo 82% tuku, něco takového. Většinou to má 82% tuku. Pokud se koupíte rostlinný, tak tam jsou většinou rostlinný oleje, které jsou pro nás nezdravý. Taky se pokoušejte kupovat bio vajíčka, ale chápu, jsou dražší a já sám bio vajíčka nekupuju, kupuju normální vajíčka, které se dají koupit. A druhá cesta, jak si dát snídani, je nedát si nic. Já budu používat občas takzvanou metodu přerušovaného hladovění, což znamená, že do určité části dne nekonzumujete žádné kalorie. To znamená, že můžete pít vodu, můžete mít sůl, můžete mít třeba černý kafe, protože to taky neobsahuje žádný kalorie. A přesně tak já to budu dělat. Budu si dávat 1,5 hodiny po tom, co vstanu, černý kafe, nic, žádný mlíko, žádný cukr a k tomu si dám vodu, do které budu dávat sůl. A celkově voda se solí bude obsažena v mém jídelníčku každý ráno a dopoledne a pokaždý, když jsem na tréninku. Protože sůl má v sobě elektrolyty, které jsou potřebné pro naši energii a pokud se dáte hnedka ráno, tak vás to prostě mnohem víc nabudí, než kdybyste si dávali úplný zbytečnosti. Proto si budu dávat sůl celkově na maso, budu si dávat do vody, jak jsem říkal ráno. Nepřesolte to, pokud to chcete taky zkusit, protože pokud to přesolíte, tak to bude chutnat nechutně. A taky si kupujte kvalitní mořskou nebo himalajskou sůl, to je potřebný, protože pokud si budete kupovat nějakou nekvalitní, tak vám to akorát horší zdraví. A celkově sůl je fakt zdravá. Hodně lidí říká, ne, je to špatný, ale přece jenom pomáhá to k zlepšení funkcí štítné žlázy. Taky nám to dodává energii přes elektrolyty. A hlavní benefit přerušovaného hladovění je to, že se vám zvýší soustředěnost. Ještě k tomu, když si dáte ten kofein, tak je to ultra soustředěnost. A taky to pomáhá k stimulaci růstového hormonu, takže opak máte víc, líp se vám budují svaly a tak dále. OK, přesuneme se na oběd. K obědu. Pokud jsem teďka dodržoval přerušované hladovění, tak jenom dojím ty 4 vajíčka, ale oběd jinak bude vypadat takhle. Já si budu dávat 200 gramů hovězího mletého masa, nejlíp bio nějakýho. Protože hovězí maso je nejkvalitnější bílkovina pro lidi a celkově v červeném mase se zase nachází spoustu nasycených mastných kyselin, které jsou pro nás potřebné. Do toho si budu dávat ještě 10 gramů másla navíc, aby to zase doplnilo energii a zdravý tuky. A k tomu si dám nějaký nízkokalorický ovoce, třeba jabko, nebo borůvky, nebo pomeranč.
protože když si dám k obědu nějaký vysoce sacharidový jídlo, tak z toho potom spím a nejsem schopný se soustředit. To znamená, že tohle je moje cesta: mletina, ovoce, máslo. K tomu občas ještě dojíst vajíčka. Za mě, pokud ti sacharidy vyhovují a neuspávej tě, tak si je klidně dej. A sacharidy, které já bych sám doporučoval, tak jsou brambory, batáty nebo rýže. Tohle to bych jedl, nejedl bych zpracovaný těstoviny a já sám ani moc nejím rýži, protože rýže mě tak jako uspává, ale je to zdravá věc. Za mě, pokud si dáš rýži, úplně v pohodě, kámo. Jenom já osobně moc rýži nejím, protože mě prostě uspává a nedělá mě úplně dobře. Co budu jíst ke svačině? Svačinu dělím na 3 typy. To, co můžu jíst prostě kdykoliv, taková prostě chuťovka, kterou si můžu tak hryzat tady někde, když budu pracovat, potom předtréninkový a potréninkový jídlo. První začnu tím předtréninkovým jídlem. Předtréninkový jídlo si dám nějaký rychlý cukry a ty si dám ve formě banánu, protože banán je prostě super věc, to ovoce tě tak nějak zasytí rychle a dodá ti energii potřebnou k tomu tréninku. K tomu si dám ještě 50 gramů vloček, aby jsem doplnil nějaký sacharidy a aby jsem do těch sacharidů prostě měl ještě víc. A pokud chcete, tak vám můžu dát takovej, dá se říct, recept. Prostě si udělejte vločky, já si budu dávat 50 gramů, doma toho si namačkejte půlku banánu, pokud se dáte celé, je to už hodně, a na to si nasypte trošku z kořice, je to dost dobrý, je to chutná a předtréninkový jídlo úplně super. K tomu ještě ale budu doplňovat 100 gramů brambor anebo batátu, protože jsem je nestihl sníst v tom obědu, tak abych ty sacharidy ještě víc doplnil, tak si k tomu dám jeden z těch typů sacharidů. Budu to jíst asi půl hodiny před tréninkem, protože půl hodiny před tréninkem, že jo, to je první půl hodina na trávení a potom ještě mám třeba 20-minutovou rozcvičku, takže další 20 minut můžu teoreticky trávit a nemusím to vůbec řešit. Celkově jídla by se mělo jíst hodinu před tím, než začíná trénink, abyste to stihli tak nějak ještě líp strávit. Po bramborech, kašičce a banánu si teda dám trénink. Po tréninku si dám zase další banán, zbytek těch brambor, takže dalších 100 gramů, 100 gramů předtím, 100 gramů potom. A k tomu si dám ještě 100 gramů tvarohu. Tvaroh si budu kupovat z toho důvodu, že je levnější než řecký jogurt a z toho důvodu, že tam jsou kvalitní rychlý bílkoviny, které můžeš prostě po tréninku doplnit. A jak jsem řekl, tvaroh je levnější než řecký jogurt a je to vlastně úplně to stejný. Kdykoliv, když jsem v Lidlu, tak jsem reálně schopnej najít tvaroh, kde 100 gramů toho tvarohu stojí 6 korun. Ať to je tučnej, ať to je odtučněný, ať to je polotučnej, jakýkoliv tvaroh se dá najít za 6 korun na 100 gramů. Takže takovýhle doporučuji já jíst a je úplně jedno, jestli dáš odtučněnej, tučnej, polotučnej, protože ty do bílkoviny z toho vždycky doplníš, že to něco okolo 10 po každý. A jako taková svačina, kterou budu tak nějak pojídat během dne, bude to tmavá čokoláda, vlašský ořechy anebo para ořechy. Tmavá čokoláda je dobrá, ale nebudu to jíst moc blízko spaní, protože v ní je furt nějaký kofein, sice málo, ale je v ní. A budu si to dávat prostě přes odpoledne jen tak 20 gramů. A k tomu 20 gramů nějakých ořechů. A buď to budou vlašáky, protože vlašáky jsou zase pro mě nejlevnější verzí. Já je mám prostě zadarmo od babičky, nejsou v tom žádný pesticidy, roste to u babičky na zahradě a vím, že to je bio. Občas si ale dám i para ořechy, neboli brazilské ořechy, nebo jak tomu chceš říkat, kterých se nachází selen, který je zase extrémně dobrý pro testosteron. Takže ořechy a čokoláda jsou věci, které budu jíst, vždycky 20 gramů ořechů, 20 gramů čokolády, tak to bude. No a teď k večeři. K večeři mám jenom dvě věci povinně, a to je 30 gramů medu, aby jsem doplnil ještě nějaký sacharidy, a med je přece jenom kvalitní sacharid, protože je to prostě od včel, je to docela dobrý. A já si to budu rozpouštět do takového čajíku, protože jinak prostě med nedávám. A k tomu si dám ještě 40 gramů nějakého kvalitního sýra. Já si budu dávat nejspíš ajdam, protože mě to nejvíc chutná, abych doplnil zase tuky, bílkoviny a celkově, abych doplnil nějaký kalorie k tomu ještě. A k večeři to budu řešit tak, že mě prostě bude večeře dělat mamka. Pořád bydlím s rodičema, to znamená, že mě večeře bude dělat mamka. Celkově moje mamka dělá večeře zdravý a dobrý, takže u ní prostě můžu vždycky očekávat kvalitní jídlo, nemusím u ní očekávat žádný špatný věci, ale pokud by třeba mamka zrovna nebyla doma a musel bych si uvařit sám nebo něco takového, tak si nejspíš dám zase 200 gramů mletýho masa a zase 200 gramů brambor k tomu. Klasika, ale na pohodu. Taky bych chtěl ještě říct, že pokud na něčem smažíš, tak vždycky smaž na buď másle, ghee, anebo sádle, protože rostlinné oleje nejsou úplně kvalitní. A pokud si chceš sestrojit nějakou stravu, tak se to rozhoď podle tohoto protokolu. Převeď si svoji váhu na libry,
anglický, vynásob si to s jednou z těch vah podle toho, jak chceš nabírat, ztrácet nebo udržovat hmotu. A k tomu budeš ještě potřebovat 2 gramy bílkovin na kilogram tělesné hmotnosti, 3 gramy sacharidů na kilogram tělesné hmotnosti a 1,5 gramu tuku na kilogram tělesné hmotnosti. Potom, pokud ti kalorie budou zbývat, anebo jich budeš mít až moc, tak doporučuji udělat to, že přidáš na sacharidech a tucích, anebo ubereš na sacharidech a tucích. Tak nějak bych to udělal. A sám, pokud chceš dodržovat tenhle ten jídelníček, tak jsem zjistil, že pokud přidáš 30 gramů másla, 60 gramů jakýchkoliv ořechů a 60 gramů tmavé čokolády k tomuhle tomu jídelníčku, tak se dostaneš na číslo, tak se dostaneš na 1000 kalorií víc a jenom v 150 gramech jídla. Já vím, je to hodně tuku, ale je to kvalitní tuk. Taky ještě k té čokoládě bych chtěl říct, že si kupuj kvalitní hořkou čokoládu, která má aspoň 74% kakaa v sobě. Nekupuj si žádnou nekvalitní, kupuj si dobrou, aby to bylo lepší. Mějte se, zvyšujte si testák, boys. Zdar.